пошлапали зеленчаном петражені. Я же сме пошлапали чагрвіса не боїме. Мимо до петражені лагучко заплатиме. Tohoto pořadu, pokud čekáte na něco dalšího, už si to budete muset koupit sami. Na zdraví! Dámy a pánové, od tohoto okamžiku neexistuje hlediště, neexistuje jeviště, tančete a pasy až do rána. Pojďme se bavit a pojďme vzpomínat a slavit 80 let slováckého souboru a kružku v Kyjově. Až do rána.